Příští zastávka na okrouhlíku. Zastávka na znamení. Na okrouhlíku. Dopravní podnik. Příští zastávka Park Golf. Zastávka na znamení. Park Golf. Příští zastávka Zelenina. Zelenina. Příští zastávka Slezské předměstí nádraží. Slezské předměstí nádraží.
Příští zastávka. Vysokoškolské koleje. Vysokoškolské koleje. Příští zastávka. Hvězda. Hvězda. Příští zastávka. Nový Hradec Králové. Nový Hradec Králové. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Nový Hradec Králové.